Jaká herní postava je ti nejbližší a proč? Byl by to Tidus z Final Fantasy X. Je to takový pohodář, pro každou legraci, ale dokáže být i seriózní. A nevím, jestli se to tak čte to jméno. Jaká je tvoje nejoblíbenější fráze nebo slovo, které teď nejvíc používáš? Čistý magor. Za co zbytečně moc utrácíš peníze? Suplementy. Jak by si trávil svůj život, kdybys teď měl na účtu 100 milionů euro? Pěkný domeček v LA. A zásoby dobrého červeného vína. Jak by vypadalo tvoje peklo? Místnost, kde by byli všichni mý Twitch diváci, kdybych tam s nimi musel trávit v osobním životě zbytek toho pomyslného života. Takhle. Kdyby se ty zprávy z toho Twitche opravdu přetransformovaly do reálného života. Proč tě mají tvoji přátelé rádi? Protože jim ukazuju vždycky bez omáčky ten reality check. Neberu si servítky. Nastavuji jim zrcadlo. Co nebo jakou věc v sobě musíš každý den překonávat, abys mohl 100% fungovat? Lenost, brutální lenost a prokrastinace. Kdyby si mohl navrhnout svoji ideální hru, jak by vypadala? Vypadala by tak, že vás to odmění úplně za cokoliv, i za to, že chodíte. Myslím, že hlavně dneska by se to mladým lidem šiklo. Cokoliv, úplně cokoliv, co byste udělali, tak byste nazbírali nějaký body do určité statistiky. Chození, dýchání, fakt úplně všechno by vám letěly jiskry, že jste skvělí. Za sebe větší pytlovinu. Popiš svůj život jedním Twitch emotem. Weirchamp. Co považuješ za svoji zatím nejlepší investici? Mám obraz od Kai Sautka. To myslím byla velice krásná i dobrá investice. Jaký byl ten jeden fail, ze kterého ses nejvíc poučil? No asi začít se kamarádit s Agraelem. To byl velký fail, ale zároveň mi to hodně dalo a přiučil jsem se z toho hodně. Naučil jsem se veliké trpělivosti. Za poslední 2 roky změnil si na něco úplně názor? Úplně na všechno. Úplně na všechno. Co je v tvém oboru ta nejzbytečnější rada, kterou slýcháš opravdu často? Měl bys jít na vysokou školu. Naučil ses v poslední době na něco říkat ne? Na všechno. Dali ti hry něco, co jsi převedl do života? Výborný reflexy. To se mi hodilo ve fotbale, když jsem byl brankářem. Opravdu. Čeho nejvíc lituješ? Ničeho. Jakou jednu věc bys na sobě chtěl změnit? Lenost. Představ si, že můžeš streamovat na tom největším billboardu na Times Square. Co bys řekl lidem? Že sub stojí pouze 4,99. S tím, co teď víš, co bys poradil svoji o 5 let mladší verzi? Že všechno je jak má být a nesmí ničeho litovat. A ať nestreamuje ani nedělá YouTube videa. Co děláš, když se nemůžeš soustředit nebo když je toho na tebe moc? Kašlu na všechno a jdu buď spát nebo do sauny. Co děláš, když si potřebuješ zvednout sebevědomí? Podívám se na nějaký dosavadní úspěchy v mém životě. V jakých situacích nad sebou nejvíc pochybuješ? Když mám na Twitchi méně jak 200 diváků. V jakých situacích se cítíš, že máš věci naprosto pod kontrolou? Když vím, co od života chci. Kdybys měl udělat TED Talk o něčem jiném, než je tvoje primární zaměření, o čem by to bylo? O nedostatku spirituality v dnešním světě. Jaká věc pod 100 euro, nebo 2,5 tisíce, ti nejpozitivněji ovlivnila tvůj život za poslední rok? Foam roller. Kdyby ses mohl reinkarnovat jako cokoliv, věc, osoba, zvíře, co by to bylo? Lenochod.
Kdybys mohl cestovat časem a zůstat tam na pořád, kam by ses vydal? 90. léta v Praze. Dělej, už jste tady měli být 4 minuty, ty magore. Kdyby o tobě v Hollywoodu natočili film, jaký by měl název? Zábavný život tragéda.